Grata a dnes si otevřeme ten menší produkt, nebo spíš menší obsahem. A pro chlupka je samozřejmě větší. A jsou to nový Upper Deck Series 1 2019-2020 v tomhle Retail Teen, vlastně plechovkovém krásném provedení. Takže se nám můžete podívat, co vlastně v tom tomto produktu najdete, který se dá pořídit do 1000, si myslím. Tak, vlastně je tam 8 balíčků a jeden bonusový a 10 balíčků, pardon, a v tom 8 karet. A myslím si, že 9 balíčků je, co jsem si díval na nějaký breaky, je 9 balíčků je klasický Upper Deck Series. A co je zajímavé, tak je tam jeden opeche Glossy, což je velmi zajímavý produkt s nováčkama. Hodně jsem tam, jo, je to tady ten s McKinnonem a na obalu, tak ten si necháme nakonec. Je tam takováhle plastová výplň, a dříve tam bývaly, vlastně jestli si pamatujete, je ten smáčky ty opryky, a dříve tam bývaly oversize karty, třeba z Winter Classic nebo něco takového. Tady máme 5 kousů a tady by měly být asi 4. Jestli dobře počítám, je to takhle. Tak, karty neponičily, 4. Tak ono je to takový matoucí, aby nenechte se zmást, že je tam 10 balíčků plus nějaký bonusový. Je to trochu naopak. 10 včetně toho bonusového. A co můžeme teda v těch balících najít? Hlavním rákladem jsou asi Young Guns, kde máte vlastně asi 2 Young Guns, 1:4 by měly být 2 Young Guns v tom v té plechovce, což je solidní šance na nějakýho z Jusu, což by bylo úplně super. A měl by tam být jeden UD portrét a buď nováček nebo klasická, jedna kanvaska. A nemůžete tam mít oproti hobbyboxům, tam nemůžou být i Next Generation Pure Energy a 30 Anniversary, vlastně ty krásné karty, kde je Connor, Gretzky a Roa. Takže my jdeme po Young Guns a pěkných řadovkách a naručení do naší nabídky. Myslím, že budeme mít ty řadovky, kde bude dobře načištěné jméno, nemyslím si, jste si všimli. A mají s tím celkem problém. Matthew Barzal, Elias Lindholm, Tyler Seguin, Ryan Strom, Zach Hyman, jo, tady vidíte už trošku a teda ten tisk toho černého jména letí trochu k té hraně. Viděl jsem, že to bylo úplně přes vlastně, nebo pod tou ražbou, jak kdyby to jim úplně nevyšlo v Upper Decku letos. Nino Niederreiter, John Carlson, docela to kazí dojem z těch řadovek, které jsou vlastně každý rok postavený na těch fotkách. Tak. Máme Max Pacioretty, Filip Danault, Martin Jones, James van Riemsdyk a první hit UD portrét Austin Matthews, tak to je hodně pěkné jméno. To jsme se trefili. Victor Hedman, Jonathan Quick a JT Comper. Za Colorado. Tak já jsem zvědavý, jestli se nám povede nějaký slušný jméno. V tom Young Guns to by bylo fajn. Nebo jestli to budeme zachraňovat balíčkem opeche Glossy. Tak. Takže Tomáš Hertl, super pro nás. Michal Kempný, jestli jste viděli nějaký case break, tak tyhle karty jsou vkládány pěkně za sebou. Češi se vždycky počítá David Perron, Frank Vatrano, Markus Serensen, Christian Dvorak, Taylor Hall a Jonathan Taves. Nevím ani, jestli ho Martin má, když tak si ho pořídí z Absolutu. Tak. Tyhle boxy vlastně už spadají pod Absoluty a všechny karty půjdou do nábídky, takže vlastně admini, kteří teď kupovali boxy a natáčeli s námi, tak už si nenechávají karty, které vytáhnou a všechno prostě půjde přes nabídku. Pokud budeme o to mít zájem i my jako konkrétní sběratelé, tak si musíme koupit od Absolutu. Anthony Cirelli, Jacob Chychrun, Matt Dumba
A máme tady první Yangance, je to Brady Keeper za Floridu. A obránce Brady Keeper. Tak. Elias Peterson, Jesper Bratt, Josh Bailey a Mark Scheifele. Takže první Yangance máme za sebou. Tady máme Filipa Grubauera, Carter Hart, Johnny Gord a máme druhou portrétovku a je to Kyle Makar. No, tak to je fajn. To máme hodně slušný jména. Doufám, že to není na úkor nějaké Yangance a snad na UD Portrait Rockies Kyle Makara. No, to ty portréty dělali hezké a tu jsme říkali, když jsme natáčeli vlastně hobíčko. Corey Crawford, Victor Arvidsson, Louis Eriksson a Hampus Lindholm. Tak, poslední čtyři balíčky nás čekají ještě. Tak, to se mi to hrlo tak všelijak. Tak, jdeme na to. Tyler Bouzek, Leo Komarov, Nolan Patrick. A tohle je docela slušná trefa. Shooting Stars Red, John Gibson za Dax. Moc pěkná karta. A myslím si, že ten poměr vkládání je docela vysoký. Jsem správně klepe. Shooting Stars, Goalies, Red Parallel, 1,82 balíčku. Tak to je slušný. Jesper Kotkaniemi, Paul Stastny, Zdeno Chára a Max Domi. Tak, tři balíčky nás čekají. Doufujeme ještě jedna jedna. Doufujeme s Houston. Tak. Drew Doughty, Christian Fisher, Oscar Klavbom a tohle vypadá na kanvasku a je to Nick Schmaltz, který mu se letos daří v Arizóně. Ostatně celé Arizóně se celkem daří. Niklas Hjalmarsson, Braden Shen, Damon Severson a Alexander Barkov. Tady jsme taky chytili pěkné jméno. Filip Chytil a tam vypadá, že by mohl být Yangance, Evgeny Kuzněcov, Brad Burns, Tomáš Tatar, Josh Anderson a na Yangance Brandon Žňák. Tak, New Jersey se bylo, ale a jméno jsme netrefili úplně. Tak, Brandon Žňák, Dylan Larkin, Justin Schultz a Filip Chytil. Ale i tak si myslím, že ten ještě teda nebudu předkrakovat, ještě máme poslední balíček, ale na tu cenu toho produktu, na to plnění si myslím, že je to fajn. Na doplnění řadovek a vlastně šance na něco lepšího tam je v podobě těch Yangance. Velice oblíbené. Dylan Strom, tak to teď nevím, jestli to... Řadovka je klasická, oni jsou ty photo variation, ale nevybavuju si Stroma tady tu kartu, tak se na to pak mrknu. Franz Nielsen, Dougie Hamilton, Nikolaj Ehlers, Carl Clutterbuck, Ryan Ellis, Brian Little a Nick Bjugstad. Je to vlastně baseballíček, ale je možný, že ten Strom je takhle klasický, protože jsme byli... Vlastně v Litvínově jsme otvírali celý, nebo jsme koukali na celý case, když otvíral hokej karty a nepamatuju si toho Stroma, jsou tam vlastně ty photo variation a paralelky, které pokud neznáte, jak ta fotka vypadá, tak nejdou poznat, ale určitě si to jenom nepamatuju. Tak a teď teda ten zajímavý balíček se třemi vlastně roky kartama, se třema roky kartama a s Kylem Makarem, já jsem možná říkal na řadku, že je to McKinnon, ale jsem se pořádně nepodíval. Tak zkusíme pěkně rozbalit, aby nám zůstal balíček. To vlastně jde vzadu, vidím, kdo tam je, takže se pokusím. Tak, on určitě chytne ty horší jména. Max Jones, Quinn Hughes na Rocky Glossy, tak to je to je fajn. A Dante Fabro. A tady vidíte, že malinko
Drobilý rožek, takže ten Tefobro. A i ten druhý, nevím, jestli to z toho balíčku. Že bych to... Takže tak. No snad jsem to nepoškodil tím otvíráním. Snad ne. Ne, škoda, ale Quinn Hughes je určitě trefa. A já jsem viděl asi 3 plechovky rozdělat. Vždycky tam byl Hughes, Makar a Zadina. Dva jsem viděl, u Fobu byl Zadina. To by bylo určitě fajn, ale Quinn Hughes je super. Takže máte tady ty... Glossy Rockies opeche. Jo, vlastně oproti klasickým opeche je to lesklý povrch. Tak. Takže to byla plechovka Upper Deck Series 1. Extra se nezadařilo, i když Gibson je na 48 nebo 70, abych nelhal teďka. A dvě Yangans, Žiňák a Keeper. Dvě portrétovky, tam určitě slušná jména Austin Matthews, Gil Makar a na Glossy Quinn Hughes, Max Jones a na zlaté Dante Fabro. A spoustu řadových karet za solidní cenu. A karty se teda objeví přímo pod účtem Absolutu k prodeji a v neděli 1. prosince startuje tenhle prodej. Startuje spolu s vánoční soutěží, kde budeme soutěžit a box, a buď Collector's Box of ES nebo Upper Deck Ice 2017-2018 obě verze, a kdy vlastně výherce si budeme moct vybrat, takže vy, co sbíráte Extra Ligu, si můžete vzít Collector's Box, vy, co sbíráte NHL, si můžete vybrat Ice. Samozřejmě více informací najdete na webu, sledujte nás na Facebooku, na YouTube, na Instagramu i na Twitteru, a hlavně sledujte web a užívejte si karty. Mějte se fajn, ahoj.